Zatím jsme si ukázali ten největší základ. Umíte si založit kanál, nahrát na něj videa, ta videa nasdílet žákům a vlastně necháte všechno ostatní na YouTube. Dřív či později, ale určitě budete chtít, abyste na ten kanál mohli umístit videa, která mají větší délku než 15 minut. V takovém případě je potřeba ten kanál ověřit. A to se dělá tak, že jdete do nastavení kanálu, dáme kanál a tady úplně vpravo je přístup k funkcím. No a my tady máme funkce vyžadující ověření prostřednictvím telefonu. Kliknu si a dám ověření telefonního čísla. Tady je dobré dát nějaké telefonní číslo, které máte k dispozici, protože na to telefonní číslo vám přijde SMS s ověřovacím kódem. Nebojte se, Google to nějak dál neukládá, nikde žádné číslo nezveřejňuje, ale je potřeba nějak ověřit, že jste jakoby lidé, že nejste roboti a že tedy máte k dispozici nějaký telefon. Takže já dám ověření telefonního čísla. Asi nejlepší je vybrat ověřovací kód pomocí SMS a tady napsat telefonní číslo. YouTube už pozná, že to je z jakoby v České republice, takže stačí dát nějaké telefonní číslo bez předvolby a dáte odeslat. Tak samozřejmě musíte dát platné telefonní číslo. Přijde vám SMS a tím se kanál odemkne. Tak já zadám to číslo 039668. Je to jenom jednorázový kód. A dám pokračovat. No a nyní máme ten náš kanál ověřený, to znamená, že se nám tam aktivovaly nějaké další funkce, které nás teď nemusí zajímat, ale důležité je, že odteď můžeme nahrávat další videa a to je pro nás asi teďka to hlavní. Jakmile YouTube ověří váš účet, váš kanál pomocí té SMSky, můžete nahrávat další videa, takže to se pro vás nic nemění. Možná byste ale chtěli už teďka začít vysílat živě. Když to uděláte, tak stačí kliknout tady na vytvořit a spustit, tak se vám zobrazí varování, že to teď ještě není možné a musíte čekat 24 hodin, než vám YouTube aktivuje tuto funkci. Takže živé vysílání bude dostupné až druhý den.